Drželi blízko sebe, pochopitelně u vody. Pořád se hádali, až jedna z jejich hádek se dostala před krále. Král byl mladý, hezký a celkem rozumný člověk. Byl svobodný, protože se chtěl oženit jen s chytrou ženou. A o chytré ženy jenom ze. Konečně o chytré mužské zrovna tak. Přestaňte se strkat. Došel jsem k názoru, že vám dám 3 hádanky. Podle toho, jak zkoušíte, bude váš soud. První hádanka zní, co je na světě nejsladší. Ta druhá, co se člověku vyplatí, a ta třetí, co je člověku největší nepřítel. Já bych si ty otázky trochu rozmyslela. Já taky. Tak dobře, zítra ovládám tuto dobu. Vyplatí, nejsladší, nepřítel. Tak vidíte. Vyplatí, nepřítel, nejsladší. Ahoj, Zdeníčko. Ahoj, táto, co tě trápí? Mám osvobodný list do blízka 3 otázky. A jaké 3 otázky? Co se člověku nejvíc vyplatí? To je lehké, nejvíce člověku vyplatí, když člověk člověku pomáhá. Co je na světě nejsladší? To je ještě lehčí, nejsladší je spravedlivý schvánek. A co je největším nepřítelem člověka? To je lehké jak facka, největším nepřítelem člověka je hloupý člověk a teď už počeká ověr. Druhý den odpoledne vešel král do soudního sálu. Přestaňte se strkat. Tak jak jste se na to vyspali? Dobře. Tak začni, minéři. Nejvíce vyplatí mít všechno pod zámkem. Nejsladší na světě je můj 12letý Max. Největším nepřítelem člověka jsou daně. A teď ty rybáři. Největší nepřítelem člověka je hloupost. Nejsladší na světě je spravedlivý spánek a nejvíce vyplatí, když člověk pomáhá člověku. Ty hloupí mlynáři. Ty se zavřeš ve mlýně a nevyjdeš ven, dokud nesníš ten svůj soudek 12letého medu bez chleba. Pak už budeš trošku chytřejší. Tak už běž, ať tě tu nevidím. Kdo ti tak radil, rybáři? Moje dcera Zdeníčka. Je hezká. Je hezká jako růže. A kolik je? 16. Tak ať přijede zítra v tuhle dobu. A ať přijede, nepřijede. A ať bude ustrojená, neustrojená, obutá, neobutá, učesaná, neučesaná. A ať mi přinese dar nedar. Budeš si to pamatovat? Budu si to pamatovat. Na shledanou.